přeji recyklatoriu co největší úspěch, ať se ve všech muzeích, kde se zúčastní, sebere co největší množství spotřebičů, které pomůžou i naší společnosti Elektrovem. Železný týden je akce, kterou jsme vyhlásili poprvé před 4 lety a má upozornit občany České republiky na to, že vysloužilé elektrospotřebiče se nemají vyhazovat do popelnice nebo do přírody, ale mají se odevzdávat na místa zpětného odběru. Tak doufáme, že ta akce bude úspěšná tak jako v loňském roce, protože loni přinesli lidé přes 100 předmětů a my jsme si z toho vybrali bezmála 25 vlastně současných sbírkových předmětů.